Ahoj ve spolek, vítejte na kanále Hradišťské letecké a na Mezinárodním vídeňském letišti. Nyní vám ukáži, kde můžete bezplatně a dlouhodobě přímo na letišti zaparkovat vaši motorku. Nyní jedu ze silnice číslo 9 a po pravé straně mám sjezd z obou směrů dálnice A4. Je zapotřebí nevět na parkoviště pro krátkodobé stání, takzvané Kiss and Ride, ale držet se vlevo. Hned na další křižovatce je nutné odbočit doprava. Nyní pokračujte rovně a po pravé straně je motorkářské parkoviště. Nacházíme se přímo pod terminálem číslo 1. Pro vstup do odletové haly vstupte do kterékoliv z budov a pokračujte dle ukazatelů na zdi. To je vše. Přeji příjemný let, nezapomeňte zanechat odběr a brzy nashledanou.